středu 10. června se s letošním školním rokem rozloučila Základní škola praktická a Základní škola speciální Lužiny. Slavnostní akademie ve Spolkovém domě byla zároveň součástí oslav 25. výročí založení školy. Dnešní akademie v podstatě je taková slavnostnější, protože vlastně touto akademií vlastně oslavujeme, je to 25. výročí, které vlastně je od založení naší školy. Takže o to je slavnostnější a o to bychom si měli nějaký víc vychutnat. Oslavy 25. narozenin školy byly jedním z hlavních důvodů pro přesunutí akademie do větších prostor Spolkového domu. Tam děti mohly na pódiu předvést zaplněnému hledišti připravené scénky, písničky, tance nebo gymnastiku. Je to od těch hrátek, ať už tanečních, hlavně těch pěveckých, jsou tam scénky, dramatické vystoupení, které tam právě připravuje hlavně paní učitelka Svobodová, která má dramatický kroužek a myslím si, že tam v některých dětech třímá i docela dobrý talent. Na slavnostní akademii se představili žáci školy od 1. stupně až po letos končící deváťáky. A došlo také na oblíbená společná vystoupení. Je to vlastně celý průřez naší školy. Je to jak od 1. stupně naší praktické školy základní až do těch vlastně 9. ročníků, kteří budou na konci vlastně zakončovat a budeme se s nimi loučit. A samozřejmě potom jsou tam i vystoupení žáků speciální školy, které jsou vlastně takové vždycky ozdobou vlastně toho vystoupení. Diváci se při jednotlivých vystoupeních skvěle bavili, však se na ně děti také již dlouho dopředu připravovali. My už tady Spolkový dům máme objednaný už někdy od listopadu, a takže od té doby paní učitelky vědí, že se to teď toho 10. června bude konat, takže už si udělali takovou nějakou představu, co budou předvádět a už s dětmi v průběhu roku lehce nacvičovali, ale vlastně taková ta největší práce a největší finišování je vždycky až tak těch 14 dní, 3 neděle před tím samotným vystoupením. Základní škola praktická a Základní škola speciální Lužiny se ve Spolkovém domě rozloučila s letošním školním rokem. A některá vystoupení, jako třeba balet Labutí jezero, byla nezapomenutelná.